Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu a vedle mě stojí mistr Slovenska Henrich Mrus. Ahoj. Ahoj. Jak se máš, jak se cítíš? Cítím se dobře, keďže už mám po poslední soutěži této sezóny, takže už taky uvolnění viac menej a čekám len na výsledky soutěže. Takže trošku zmiešané pocity. Jak to, proč smíšený? Tak oproti Dubnici, kde som vyhral toho majstra Slovenska, som dnes nastúpil asi o 4-5 kg ťažší, keďže posledný týždeň som bojoval s teplotami 2 dní a štvrtok som dokonca celý deň hňačkoval. Takže sme posledné 2 dní pre súťažou snažili dať to zdravie nejak dokopy a bojovať, vyzmykať z toho, čo sa dá nejak spraviť tú formu na súťaž. Si spokojný s formou nebo? Tak v rámci možnosti, hej, lebo fakt je, 2 dní ma zložili, ležal som v teplotách a cvičil som v posledných sil. A teraz tie 2 dni som vlastne odvodňoval a snažil sa vlastne vôbec nepiť vodu a ležať. Jak z tvého pohľadu probíhala dnešní soutěž? Tak prebiehala celkom rýchlo. Najväčší minus je tá zima, čo tu bola ráno. To bolo strašné. A teraz to prebiehlo veľmi rýchlo. Trošku málo divákov, keďže je len začiatok súťaže. Ale to, že máme to hneď za sebou, tak mám celý deň voľný a už sa môžem len sústrediť na ďalšie súťaže, čo si môžem užiť ako divák vlastne. Než se tě zeptám na další soutěže, na co se těšíš nejvíc a tak, tak se pochlup, kde jsi soutěžil letos, protože máš docela velký úspěchy. Tak tohto roku jsem soutěžil prvýkrát. Mojou prvou soutěžou byl Amix Patriot Cup vo Vranove. Byla to moja prvá soutěž, kde jsem vlastně ještě len zbíral zkušenosti, keďže jsem nemal žádné. Skončil jsem nakonec 11. Bylo to pro mě obrovské zklamání. Nakonec bylo z toho plus, keďže jsem se viac namotivoval na další soutěž, kterou byly majstrovstvá Slovenska, kde jsem už v svojej kategorii získal vlastně prvé miesto, takže v tomto mi to veľmi pomohlo. A teraz jsem vlastně zčerpal z těch skúseností na tuto soutěž, takže uvidíme, jaký bude výsledok. Byl tady dotaz na to, jestli se příští rok představíš znovu na Amix Patriot Cupu? Určitě, no, tak to doufám, že budou už rozdělené kategorie, takže teraz jsem byl v jedné kategorii všetci a byl jsem vlastně najnižší v celom startovom poli. Takže ak dajú výškové kategórie, tak prídem určite, lebo súťaž to bola organizačne veľmi dobrá. Mluvil si o tom, že zůstaneš tady na Diamondu, na jaký kategórie sa tešíš nejvíc, po prípade na jaký závodníky? Tak asi ako chlap sa teším na bikiny, to si rád pozriem a samozrejme kulturistov, na to som zvedavý, určite. Máš nejaký oblíbený bikiny na Slovensku? Tak zo slovenských asi Týme a Sabina, asi tie naše najlepšie, Saskia. A z kulturistov určite Tabačer, Tomáš Tabačer, to je asi slovenský top kulturista, by som povedal. Letošní sezóna byla tvojí první soutěžní, proč jsi rozhodl pro fyzík? Tak je to moja obľúbená kategória už dlhé roky, mám v nej aj nejaké idoly, páčite mi, nechcem byť kulturista, pretože pre mňa to už je veľmi veľká postava. A keď sú v objeme, tak sú strašne obrovské, mi to už nepáči. Ja chcem byť priťažlivý pre ženy, páčiť sa sám sebe, okoliu a kulturisti pre mňa nie sú pekní na pohľad. Znamená to, že držíš formu po celý rok a jestli ano, kolik kilo oproti soutěžní máš, řekněme, 2-3 měsíce po soutěži? Tak to, tohto roku plánujem držať formu celý rok, keďže sa už blíži leto a po lete začína hneď jesenná sezóna, takže to sa budem snažiť držať. V zime som trošku upustil, tam som sa trošku vyjedol. Kolik kilogramů si schazoval na soutěže? Tak v Dubnici, keď som vyhral majstra, mal som o 15 kg menej ako na Vianoce. Na Vianoce som bol taký vypapkaný pekne. Jak dlouho trvala dieta? Tak začal som zľahka asi v polke januára, po novom roku tesne. A držal som vlastne takých 14-15 týždňov do Dubnice. Takže dojme ze soutěžení první sezóna, si spokojený? Tak vyhral som majstra Slovenska, takže určite som spokojný. A snáď to nebude môj posledný úspech. Dobře, já ti přeju hodně štěstí dneska, ať ten výsledek je podle tvých představ. Díky za rozhovor. Já děkujem vám, pěkně. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu a vedle mě stojí úspěšný český men's physique závodník Ondra Kmošťák. Ondro, ahoj. Ahoj. Už máš po soutěži? Skoro, máme za sebou finále, tak snad možná to bude pokračovat ještě, uvidíme. Jaký máš dojmy ze soutěže? Jako pěkné, ale zima hrozná to je. Já bych tady zatopil prostě, já si připravil takové, jak bych ráno vstanul a nerozcvičený šel soutěži, není to vončo ta zima. Ale jinak paráda, jako organizace super, atmosféra paráda, není tady někdo, kde by si hrál na něco, co není, což poslední dobou hodně bývám svědkem tohodle. Tady je to pohoda, všichni pokecáme, sranda
ale chtělo by to teplo, no. To souhlasím. Cítíš se dobře zdravotně, nebo je ti jenom prostě zima? Určitě. Dobře. Zima. Máš tady nějaký lidi, kteří tě přijeli podporovat, klidně můžeš zmínit? Tak rodina je tady celá, pár kamarádů, co mi takhle na Facebooku psalo, že určitě přijedou, jenom jsem je ještě nepotkal, no, jsem celou dobu v zákulisí, takže doufám, že tady jsou. Tak. Mluvil jsem o tom, že jsi úspěšný závodník, můžeš prosím tě zmínit tvoje předchozí úspěchy, kterými by ses chtěl pochlubit? Tak určitě bych asi zmínil absolutní vítězství na mistrovství republiky v roce 2014, jak v mužích, tak v juniorech. Pak za zmínku asi by stalo čtvrté místo na Olympii amatér 2015, to byl rok, no já blbnu, ty vole, ne, celé to bylo 2015, já jsem úplně dopletený, už teď je 2016, jo. Všechny ty úspěchy jsou z roku 2015 a ještě třetí místo na Arnold Classic Madrid taky 2015. Takže pořád jsi byl v top 5, s jakými ambicemi jsi připravoval sem na Mozolány? Do třetího místa bych rád byl. Podle toho, jak probíhala vyvolávání, věříš si na to top 3, nebo to vypadá třeba i na první místo? Na top 3 si věřím, doufám i v první místo. Bude Diamond Cup tvoje letošní jediná soutěž, nebo plánuješ i další starty? Určitě to nebude jediná soutěž, můj vrchol formy bude na Olympii ve Španělsku, která je za 20 dní 10. června. Tady tohle to bylo celkem neplánované, protože ta forma se povedla jakoby dost předtím, tak jsme si říkali, jako proč to nějak takovou generálku neudělat, protože letos jsem ještě nesoutěžil a postavit vlastně na Olympii v Praze, což je dlouhá doba, takže zase si zapolzovat trochu, vyzkoušet si to a tak, takže neplánování je takové překvapko pro všechny a uvidíme, no, co z toho bude. Kluku z fyzik jsem se hodně ptal na plavky, jak probíhá výběr barvy plavek u tebe? No, já jsem včera, než jsme se měli, tak jsem vlezl do skříně a pobral jsem všechno, co je, a dneska jsme se rozhodli, takže žádná věda. Další důležitou věcí u fyzik jsou vlasy. Co si myslíš o úpravě vlasů, pomáhají při výběru vítězů? Tak nemyslím si, že to je úplně nějaká směrodatná záležitost, ale jako člověk musí celkově nějak vypadat, takže jakoby všechno to musí ladit. Úsměv, vlasy, make-up, jo, prostě musí to nějak do sebe zapadat, nemyslím si, že čím extravagantnější účest nebo tak něco, tím lepší. Přiměřený, decentní, ale musí to zaujmout. Poslední otázka, máš ve fitness, ve fyzik nějaký svoje vzory? Ryan Terry. Takže anglický šampion. Přesně tak. Díky moc za rozhovor. Já taky. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se na Diamond Cupu, jsme po finále juniorské kategorie kulturistiky a vedle mě stojí vysmátý Patrik Valach. Patriku, gratuluji, pochlub se, co se ti povedlo. Ďakujem, tak podarilo sa mi práve vyhrať kategóriu juniorov Open, čo som teda nečakal, pretože po mojom neúspechu na Európe, zaberem ako neúspech 7. miesto, som sa nešiel moc s veľkými plánmi, že by sa mi to mohlo podariť, ale som rád, že to vyšlo, nakoľko tá forma ani oproti tej Európe není bohviaká. Takže skromne som sem išiel, ale už keď som vedel, že som aspoň v top 3, tak už som to bral ako úspech a to, že sa mi podarilo vyhrať, vlastne berem už iba ako. Proč sa ti nepodařila forma na Európe, nevíš? Ako forma by som nepovedal, že sa ani až tak nepodarila, ale bola tam brutálna konkurencia, tak chalani ma rozsekali totálne. Vyzerala tá forma zle pri nich, takže ona možno forma ani zlá nebola, ale borci boli trošku inde. Kolik ti je let? Teraz mám 21. Takže ještě můžeš rok nebo dva v juniorech? Dva ještě v juniorech. Takže předpokládám, že jarní sezona pro tebe bude další dvě sezony určitě. Plánuješ i podzim? Vieš čo, teraz si dám určite prestávku na jeseň, ale zvažujem ešte, či pôjdem jarnú Európu, alebo by som sa nachystal na svet na jeseň potom o rok. Juniorská kulturistika je dobrá na Slovensku, má svoji tradici. Plánuješ třeba i zítra start mezi muži? Vieš čo, nakoľko mám už po troch súťažiach a viem sa reálne ohodnotiť, tak asi nie. Máš parádní tvary, máš parádní potenciál, jak dlouho už cvičíš, aby ses vlastně dokázal dostat do takovýhle formy a zároveň, abys měl tolik svalů? Kolik let už se věnuješ fitness, kulturistice? Ako cvičím 6 rokov, ale tak vážnejšie to berem už asi 3 roky. Čo sa týka aj tréningu, strávy, všetkého, to bolo len také
jako každý. Připravuješ se sám, nebo máš tým lidí, kteří tě podporují a zároveň máš nějakého trenéra? Připravujem se sám, ale pomáhají mi někteří lidé. Oslovil jsem už aj Peťa Kokošku, který mi pomáhal na republike u nás, ale ináč taký můj trenér, který má stále sprevádza na súťaže, Martin Matuška. Bavili jsme se teda o tom, že plánuješ ještě starty v juniorech, možná svět příští rok. Máš i nějaký soutěžní ambice vlastně po juniorech, protože ten potenciál ve tvojí postavě je obrovský. Tvoje kostra unese ještě hodně svalů, takže i mezi muži bys mohl být hodně dobrý. Hej, nad tými mužmi stále rozmýšľam, už aj tento rok ma to dosť lákalo, ale povedal som si ešte, keď som ten junior, tak ešte skúsim tú juniorku, skúsim vyhrať, čo pôjde a na tých mužov bude času dosť potom po tej juniorke, čiže nechcem sa nejako uponáhľať, myslím si, že na nich bude času pripraviť sa dosť. Je lehce po obiede, ty máš hotovo, co ťa teďka čeká za jídla? Tak, asi sa trošku napijem a pojem isto na pizzu. Jenom pizza, nebude ešte něco dalšího? Jako, zajtra mám fotenie, tak ešte to nechcem preháňať, ale myslím si, že zajtra už to bude potom jedno cez druhé. Ale zase nie, nič moc hardcore, trošku sa budem krotiť potom, lebo ide leto a chcem ešte vyzerať ako človek. Jasne, díky za rozhovor, užij si pizzu, užij si focení, ať sú parádní fotky, na ktorý budeš môcť spomínať roky dopředu. Díky za rozhovor. Ďakujem a ja vám. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se na Diamond Cupu po finále klasické kulturistiky a vedle mě stojí vítěz Jacek. Jacek, how do you feel? It's amazing. I'm very happy. I don't know. I'm very happy. Man. I can see that you did not expect this. Did you go to Slovakia with ambitions to win? No. This is my first on the Slovakia competition. I'm very happy. Next year I go to. You go again? Yes, I'm again. Maybe win. What about your next show? So, Olympia in Malaga, in Spain. Spain, yeah. Yes. One month. Maybe good. I can see that you are very happy. What will you do after the show? Any special meals? No. Rice, chicken. No. All the way. No sweet stuff. I like my this rice, chicken. I'm very good. It's okay for me. Okay, today is Saturday. When will you train the next? Maybe Monday. This week is very, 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 very this. How will you celebrate this win? If not with food, with friends or with family? With family. My mom, my dad, my brother. It's okay. Monday, cardio. Gym, my gym. Do you have some message for all fans in Poland that you can tell them in Polish? Speak on camera in Polish language. Chciałbym pozdrowić wszystkich widzów, wszystkich fanów S-Labs. Jestem bardzo szczęśliwy i ciężko mi cokolwiek w tym momencie powiedzieć. Dziękuję wam wszystkim. Jacek, thank you. Thank you very much. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalý, nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu, druhý den neděle, vedle mě stojí Michal Kertész. Michale, ahoj. Ahoj. Jak se cítíš? Výborně, teraz už výborně. Po chlupce, co se ti dneska povedlo? Tak vyhrál jsem Diamond Cup, kategorie kulturistika do 75 kg, takže jsem velmi spokojný. Co pro tebe znamená vyhrát tak velkou soutěž, jako je Diamond Cup? No, veľa, lebo po Slovensku ešte tá forma nebola celkom taká, ako by som si predstavoval, a tak som si povedal, že skúsim ešte tie 4 týždne potiahnuť, dať do toho všetko, a vyplatilo sa, čiže znamená to pre mňa veľa, že viem, že keď zamákam poriadne, dá sa oveľa zlepšiť tá forma aj za tie 4 týždne. Soutěž pro tebe ešte nekončí, ty máš čekání na absolutku. Co tě během těch několika hodin čeká? Budeš jíst, budeš pít, nebo naopak zkusíš ještě trochu vysušit ty svaly? Už to nechám len tak, trošičku to len dosuším a něco zjem, nebudem to preháňat, uvidíme. Co tě čeká po soutěži? Odpočinek, příprava na podzim, nebo třeba příprava až na příští jaro? Zatím trochu odpočinok a na jeseň chcem jít opět soutěžit, čiže uvidíme. Ale jeseň tam bude určitě nějaká soutěž. Užij si to vítězství, třeba ještě ať se ti povede trochu lepší forma na absolutku, když to půjde, když ne. Máš parádní formu, máš parádní fotky ze soutěže, takže gratuluju k výsledku, díky za rozhovor. Děkujeme velmi pěkně.